ještě zbyly. Ono je určitě hodně důvodů, proč tu zůstal. Nám se podařilo svolat sem tady na tuto půl hodinu pány, kteří můžou za mnohé. Není to moc dáma, ale není to, že bychom byli politicky nekorektní, dámy se prostě do oboru moc nehrnou. Tady tyto pánové tu sedí teď proto, protože každý z nich vsadil kus svého života, minimálně v současné chvíli, minimálně v personální nebo v kariérní sféře, na 3D tisk. Jsou to ti, kteří v Česku prodávají 3D tiskárny nebo je vyvíjejí a prodávají. A já jsem jim zavolal proto, abychom se na ten 3D tisk podívali trošičku z toho biznisového pohledu, z toho, jak se 3D tisku v Česku vůbec daří, z jejich pohledu, proč se mu třeba nedaří, jak si představují, pokud tomu by tak bylo. A s touto otázkou bych na vás vystartoval. Zeptám se vás jednoho po druhém a začneme od pana Šmejckého za Elvíru alias ABC 3D. Pane Šmejcký, vy jste vstoupili do 3D tisku jako jedný tady z nejmladších hráčů. Jak za tu dobu, po kterou na tom trhu působíte, respektive oproti tomu, když jste do toho trhu vstupovali s nějakým předpokladem, jak ten trh s 3D tiskem opravdu vypadá, jak je vyspělý, jak přijímá to, co mu nabízíte? Slyšíme se, neslyšíme. To je široká otázka na širokou odpověď. Představy byly úplně jiné než zkušenosti, které jsme teď nabili. Nemyslím si, že jsme do toho vstoupili jako ty nejmladší, když jsme do toho vstoupovali před 3 lety, aktivně před 2 lety. A v té době ta masáž vzdělávacích prostředků prezentovala ten trh úplně nerealisticky a úplně jinak, než ve skutečnosti se ten trh nachází. Já obecně, pokud se týče 3D tisku, tak velmi často si říkám, že ta interpretace té technologie je právě schována právě za tím 3D tiskem. A my po těch dvou letech říkáme raději 3D technologie, protože 3D tisk je vlastně ten poslední finální článek, nebo jeden z těch posledních finálních článků. Ale předtím je řada dalších článků, které jsou naprosto nezbytné. Takže 3D tisk je pouze jedním z článků 3D technologie. A já, abych tady odpověděl finálně na vaši otázku, tak ten trh je stále ve stavu, kdy se lidi s tím seznámí. Naplnilo se očekávání tisíce, 2000, možná 3000 těch průzkumníků, průkopníků, těch domácích uživatelů nebo lidí ve firmách. A v současné chvíli se prodává těm zákazníkům, které my to naučíme. To znamená, že přijdou na nějaký seminář, naučí se modelovat a mají nějaký konkrétní požadavek, a nebo prostě přemýšlejí o něčem v budoucnosti. Ale nějaký boom toho, že 3D tisk je budoucnost a podobně, to říkají jenom lidi, kteří potřebují zaplnit nějaký marketingový prostor. Je to normální technologie, která bude finál. A nedávno se někde psal, že si nejsem jist, jestli ten pán, který vymyslel soustup, tak si někdo říkal taky, že to je bydma, že soustup bude budoucí soustup. Myslím, že a to je pravdu, jeden pán ze společnosti Renišo mě nedávno řekl, že průmysl 4.0, což je ostatně takové hnutí, pod které se 3D tisk řadí, to je jediná průmyslová, tak říkajíc revoluce, o které se mluví dřív, než se stala. I všechny ostatní se nejdřív staly a pak se o nich mluvilo a nějak se popisovat. Máme na řadě pana Šokyho, Tomáš Šokyho ze společnosti 3D Visor, která v Praze provozuje veliký showroom. Tato společnost z mého pohledu si prošla testováním mnoha 3D tiskárem, než je zařadit do svého portfolia. V současnosti máte zastoupenou řadu technologií, spoustu značek, velice pečlivě jste, tak jako jste všichni ostatní, vybírali. Jak vy máte tady tu situaci s tím trhem, zda je takový, jaký se o něm říká, nebo jaká jsou ta očekování, jaká vám je realita? Tak, myslím, že základní je, vlastně pan Šmejcký to popsal, mediální bublina je velmi zákeřná, protože očekávání zákazníků je velmi často naprosto jiná než očekávání nebo ta realita. Jedna z takových typických případů, prostě, že zákazníci lidi snou od koně v životní velikosti. A pak když jsem mu řekl, že to vlastně bude stát víc, než kolik by si pořídil koně nového, tak byl velmi překvapený. Takže
dneska to, že všechno se dá vytisknout, není to pravda, že tisková technologie je prostě technologie, spousta věcí je inovativní, ale spousta věcí ještě nevyzrála. Hlavně ten trh je opravdu z mého pohledu sedí jenom v zatím průmyslu ve výrobě, malosériová výroba, customizace, mít 3D tiskárnu domů, z mého pohledu zatím ještě ta doba nenastala. No, ani ne, protože technologie třeba není na to nebo cena, ale to, že lidi neumějí modelovat, jako nemají zdroj dát. Máme třeba Singiver za ostatní zdroje modelu, ale to je zase nějaký model, který někdo vymyslel. Já když potřebuji něco specifického, a to je výhoda 3D tiskárny, ta svoboda. Já chci něco jiného, buď potřebuju nebo chci, tak si ho na modelu vyrobí. No, a mám něco, co je jenom moje. No, což jakmile se stáhnu nějaký model, že můžu upravovat, ale už potřebuji nějaký know-how, potřebuji nějaký znalost, takový z té modelace. A dokud ten status quo se mi změní zásadně, tak do té doby myslím, že ten takový třetí skutumů je i manionace, možná mám průž o tom, možná o tom uvidí jinak, z principu věcí, aspoň ty story, které mi prodáváme. Byť jsou třeba velmi často v zahraničí, a ty maker, který z toho zoukosesou, tyhle verze si zoukosesou, prodávám jenom s firma. Jsme prodali dva, stojí dva tiskávy domů. Jo, ty vím, že jenom člověk to má doma a tiskný jsou sám doma. 99% našich zákazníků jsou firmy. Já bych dal slovo panu Řehákovi, který je vaším konkurentem, působí v nedalekém showroomu 3Ds a vy jste přímo na pobočce každý den nebo tak nějak, se pokládám a jste konfrontován s tím koncovým zákazníkem velmi přímo. Jak vy tedy z tohoto pohledu? Můžete nám vzít třeba nějaký také nejabsurdnější požadavek, nebo co vůbec, jaký je poměr racionální versus absurdních požadavků dneska ohledně zakázek na 3D tisk? Tak myslím si, že jste to nasměroval správným směrem, tu otázku, protože ještě abych to uvedl do kontextu, my disponujeme taky 3D skenerama a tiskneme na celkem velký škále technologií. Takže ta míra dotazů, jako co by mohlo jít udělat a jak by to mohlo jít udělat, je opravdu nepřeberná. Každý den řeším v podstatě nový dotaz a nový typ poptávky. Je to od ohromného modelu nějaký zástavby nebo strojního komplexu, kde vám pošlo model jednak u jedný a chtějí to zmenšení vytisknout a myslí si, že to bude takhle jako cvak. A myslím si, že celá ta sféra 3D tisku hodně naráží na to, že to je v podstatě v dnešní době skoro všechno. A jde hlavně o to, aby ty lidi věděli, co všechno lze, nelze a co je tím potřeba. My se bavíme o těch zdrojových datech, o těch 3D modelech a o vlastnostech materiálu. Takže já vždycky mám při tom kontaktu s klientem v hlavě za sebou ty ohromné kvanta informací, co tak jako jsem pozbíral za ten rok a půl. A v podstatě je to vždycky o tom províct ho za ručičku tím, co by tak mohlo jít, co by nemohlo jít. Taky se do něj vcítit třeba jako, jestli vůbec je to pro něj ta správná technologie a neuchnout hnedka v začátku tu diskuzi a neříct mu, myslím si, že tohle tu cestou to pro vás nebude lukrativní, můžete jít jinou cestou klasickýho, třeba oprávění, dajte na to my. Ale i občas jsem sám překvapený, že přijde klient, který už od začátku jako ví, co chce, má i trošku dobře vymyšlenou technologii a vznikne jako skvělý produkt, který by jinak nemohl vzniknout a vytěží z toho 3D tisku maximum, co se bavíme o rychlosti toho, jak jako ten výrobek by vyrobit, to taky ty jako chytrosti toho řešení. Takže za mě potenciál tam určitě je a hlavní problém je, jak tu velkou masu informací a požadavků a těch specifikací jakoby interně prokomunikovat těm lidem, aby měli povědomí o tom, jako co je možný a není možný, a samozřejmě taky cokoliv stojí. Josefe, tato otázka zamíří taky, ale ty jsi tady trochu specificky, ne v tom, že tvoje příjmení nese jedna z nejrozšířenějších 3D tiskáren na světě, ne že bys to všechno zvládal vyrábět, ani tě kopírují, ale v podstatě
musíš i ty té svojí komunitě, protože u tebe ty potřeby a požadavky jsou trochu jiné, řešit tady tu nastávající jako kdyby krizi toho 3D tisku, týká se to této komunity, kterou ty obsluhuješ? Já jsem se žádný krizi 3D tisku nevšiml, akorát prostě se to stabilizuje. Celý 3D tisk stojí a padá se správnou edukací těch zákazníků. Díky tomu, když se nejenom ty, co musí tiskárnu koupili, takže mají taky používat, ale i nezávisle na to, když bys, nebo spousta lidí ty tiskárny propaguje vyloženě ten jednotný produkt, ale jestli jste si všimli, kolik má přednášky o 3D tisku, kde se o mých tiskárny ani nemluví, je to o té celkové edukaci, že ty lidi nastaví si jim správné očekávání. Díky tomu pak nám se dostává, že jsme měli vrácení tiskárny, že někdo přišel s nějakým větším očekáváním a my jsme mu to už prodali. Jo. A je potřeba tam předětě zbrát, nevím, jakože vezmu stroj, který vyrobím, nikomu prodám, ale jako komplexní věc, jako je to přeci jen pořád nová technologie, je to o tom celkovém zážitku, od toho samotného stroje, o tom, jak se s tím zákazníkem o tom pracuje, aby on z toho dosáhnul toho nejlepšího výsledku. A to si myslím, že je proč jsme tak úspěšní. Já teda musím vlastně přiznat, že jsem překvapený, kolik se nechá v Čechách prodat měsíčně tiskárny. No, takže skoro bych řekl, že jsme klidně jako jedna z evropských velmocí, protože my tady dáme každý měsíc 150 tiskárny do Čech. A to si nemyslím, že pořád to roste, že by 3D tisk nějakým způsobem stagnoval. Akorát ty média se nějak trošku usazujou, musím uvědomit teďka, jestli jste si někdo všiml toho grálu, jak mě strašně otočil na téhle bandu. Ráno jsme to o tom mluvili. Tak takovýhle věci jako už dlouho nebudou procházet, takže taková ty klasický jo, zbraně, jídlo a domy, to už to jako přestává mít ten šimak skoro ty média a ty lidi si taky proto, jak je postupně edukujeme, tak tyhle ty bláboly přestávají jako brát vážně, tak akorát to nevidíte tak často, ale ty reální zákazníci, ono se to vstřeba a pak najednou má nějaký projekt a uvědomí si, že tady jsem ta tiskárna udělal a když jste je vyprodukoval o tom přehlízku vy, tak to vzaváme. Můžu ještě jednu otázku na pana Kluču, protože myslím, že jeho odpovědi budou přímostné pro všechny ostatní, co sedí na podivu, nejenom pro diváky. Mění se nějak struktura tvých zákazníků? Nebyly to dřív vícekutilové a dneska získy uživatelé? Já si myslím, že kutilů je pořád stejně, akorát s tím, jak to zlepšujeme, zjednodušujeme, tak vzbuzujeme a ty ostatní tiskárny taky vzbuzují důvěru, že lidi, kteří jsou tak technický, si odváží tu tiskárnu koupit. Ono je tam pořád to takový to neznámý, strach z toho neznámý, to si myslím, že platí pro ty software, jak tady kolega zmiňoval. Ale v reálu ten software na tom modelování je tak jednoduchý, máme spoustu zákazníků, kteří pomohli, nejsou to ty poslední jméno, ale modelovat se naučili. Pan Miklas, další v pořadí, to je takový nerváč, prostě bojuje za ten 3D tisk a zároveň vás na to takovým business model hybridem, mezi tím, co jsou tady pánové, prodejci 3D tiskáre, Josef Krušák, vývojář. Vy jste český vývojář a prodejce tiskáre, který má nějaké celosvětové ambice. Z toho, jak vás vaši dál upozorují, tak už jste několikrát zcela zásadně musel ten business model přehodnout. Můžete se nám vysvěřit s tím, s jakou jste vstupoval do toho trhu? Co jste dostal zpátky a kam míříte dneska? Tak je pravda, že během toho vývoje B3D jsme ten business model několikrát předělávali. Úplně na začátku si musím přiznat, že jsme prostě začali dělat 3D tiskárny, protože nám to přišlo hodně zajímavý. Bylo to i se zkušenosti s tím, že nám ta 3D tiskárna pomohla vyřešit nějaký problém, že jsme potřebovali prototypovat a prototypování pro nás nebylo cenově dostupné, tak jsme si koupili 3D tiskárnu a prototypovali jsme si sami v kanceláři. A protože jsem zjistil, že ta 3D tiskárna skutečně umí pomáhat, tak jsme vlastně se rozhodli postavit vlastní stroj a prodávat vlastní stroj. V momentě, kdy jsme tohle začali dělat, tak jsme nebyli nějak zaměřeni. Prostě jsme dělali 3D tiskárnu a snažili jsme se ji nějakým způsobem prodávat. Trošku jsme se nechali polapit tou bublinou a dělali jsme tiskárnu, která měla i domácností, což se ukázalo jako velká chyba, protože v té cenové relaci snažili jsme se udělat jakýsi Apple mezi 3D tiskárnami a to se moc nechytilo. Pak jsme postupem času, když jsme koukali na historii našich prodejních statistikách, tak jsme zjistili, že ty tiskárny jdou zejména do dvou segmentů. Což bylo v industry pro hodně ty velké stroje, ale jen střepaný red, a do education.
Ten education je poměrně hodně zajímavá, zajímavá větev, protože ty školy dneska ještě neví úplně, co chtějí. Hledají způsob, jak tu třetí tiskárnu využít. Samozřejmě jediné je to u středních škol technického zaměření, u vysokých škol technického zaměření, kde už ty technologie znají. Nicméně hodně škol se snaží nějakým způsobem najít, v čem je ta 3D tiskárna pomohla. My jsme tady se zaměřili na tyto dva segmenty. V tom školství, jestli z vás někdo dneska viděl přednášku například pana Procházky, tak ta technologie dokáže hodně, hodně pomáhat nejen v motivaci studentů, že ty studenti si pak dokážou vytvářet vlastní projekty, stavit si vlastní věci, což by normálně ve škole nedělali. A máme prokázáno na několika školách, že to zvedlo zájem studentů o studium na té dané škole. A když na ty školy dneska chodím, tak vidím, že bych tam chtěl studovat taky, protože za mých let toto vůbec nebylo možné, nebyly ani CNC stroje, pokročilé CNC stroje, nebyly ani třeba tiskárna. Děkuju. Pan posledník a jeho tiskárna Dvorf, Paslík. Vy jste taky svým způsobem hodně specifický, protože jste jediným zástupcem někoho, kdo vyvíjí 3D tiskárny na bázi vyzrazování autopolymerů. Jak se podle vás, ta otázka z jednoduché části, tak jako na všechny ostatní, jak se podle vás vyvíjí obecně přístup k veřejnosti, k široké nebo vaší potenciální zákazníky ke 3D tisku jako takovému? A specificky u vás, jak se vyvíjí ten SLA a VLP zařízení? Takže já v 3D tisku aktivně se vedeme zhruba 3 roky a za tu dobu asi konečně začátku jsme byli schopni brát jakoukoliv zakázku, která tam přišla. Dneska jsme se už odhadnout, co je dobré třeba tím 3D tiskem vyrábět a co už si dovolíme vyvinout, protože víme, že taková, jednak bychom nesplňovali kvalitu, protože ten 3D tisk má své meze a třeba zákazník potřebuje větší počet kusů, což VLP tisk tiskárna by takový požadavek splňovala, je určená pomalost jeho výrobu, ale zase velmi malý charakterní modelů. Takže za tu dobu jsem schopný tak nějak tím způsobem selektovat, co je a co není možné už tady tiskem vyrobit. A i těm zákazníkům pak případně doporučit podobnou technologii. A vývoj trhu podle vás? Teď jste zmínil, že už si můžete dovolit odmítat zakázky, které jste chtěl. Tak jsem to nemyslel, že kolikrát jsme se třeba dostali do takových situací, že to pro nás bylo spíš nevýhodný a ztrátový. Pak na celé době stane, že nic jiné naštvaný. Tak z toho pohledu si myslím, že jsme schopni tohle to už určit. Vývoj trhu, když jsme začínali s FDM tiskem, jako většina firm, které tady vystavují. Když jsme se vrhnuli do vývoje vlastní VLP tiskárny, tak jsme si uvědomili, že do vývoje tiskárny jsme si uvědomili, že cesta FDM směrem FDM tisku to nebude možná, protože třeba na průšu. To jsme určitě byli schopni převálcovat. A snažili bychom se... Co ale průšu, to je nějaký etalon. No, my jsme si zkoušeli, tak cesta, jak se odlišit, tak byla právě ta DLP tiskárna. Ta technologie tenkrát před těmi dvěma lety se zavolila. Jenom proto, že ten produkt jako takový, který z toho leze, je to proto, že to je prototyp, ale už je to, přesně nevím, jak ten ekvivalent nazvat, to je takový polotovar, předpolotovar. A z toho výrobku se dá vyrobit potom nějakým dalšíma cestama od jejich ulejvání funkční věc. To si myslím, že oproti během tiskárna se nějak samodlišení. Děkuji. Petře, ty jsi pořádat na 3D, tak i tobě tady máme tuhle událost, kterou je nicky podporovat. Ale zeptám se tě, protože ty působíš ve 3D tisku taky aktivně. Ty jsi takovým vyzývatelem Josefa Průši v určitém ohledu, protože působíš na stejném hřišti. A tebe se zeptám jinak. Ty hodně aktivit času úsilí a svého životního času věnuješ 3D tisku ne proto, aby se něm výrazně vydělával, aby se edukoval, aby šířil povědomí, jak tě znám. Jak se z tvého ohledu vyvíjí ten trh, pokud jde o poptávku, potom být edukován, být vzděláván v té oblasti? Tak já děkuji za tu otázku, protože jsem měl pocit, že už se nebudu mít jen vyjádřit, protože všichni ostatní se vyjádřili k tomu tématu toho tisku jako takového. Ten hlad po tom vzdělávání je opravdu čím dál tím větší. A já si myslím, že to nejlépe dobře spěje návštěvnost letošního 3D Expa,
které navštíví podle těch našich statistik nějakých 1500 návštěvníků a je vidět i z těch statistik nebo z těch otázek, které by tam máme před vyplňováním těch přihlášek, že valná většina těch návštěvníků 3D Expo letošního přichází kvůli tomu, aby se v 3D tisku něco dozvěděla. Takže se dá říct, že opravdu ten nárůst po těch informacích potom být vzděláván, co to je 3D tisk, jaké jsou možnosti 3D tisku a co se od toho 3D tisku dá očekávat, tak opravdu je narůstající. Dobře. My máme posledních nějakých 8 minut tady na tuto diskusi a já bych to využil v takové mikroanketě, totiž pozradím jednu věc. Když jsem se sám chtěl dozvědět o velikosti českého trhu se 3D tiskárnami, tak jsem udělal jakousi anketu, kterou jsem směřoval na všechny zástupce pro prodejce 3D tiskárny, kteří se takto projevují skrze dohledatelné internetové vyhledávače. Prakticky vám všem jsem odeslal na minimálně do společnosti tuto anketu někdy z kraje tohoto roku a jen od pouhého zlomku, nejen z vás, ale z toho celého 80 členného seznamu, se mně sešlo jednak tristně málo odpovědí, ale zároveň ty odpovědi, co došly, byly neuvěřitelně rozkmitané v těch číselných odhadech a sdělených. Pokud jde o moje osobní čísla, já tady někoho z vás nebudu takto vyzdvihovat, tak pouhý jediný z vás se trefil být řádově v tom, co já si třeba myslím, nebo někteří analytici o velikosti českého trhu 3D tiska. Vůbec zde nebudu před publikem vytahovat, kdo odpověděl, kdo ne, o tomto tady není nějaké konfrontaci. Spíš bych chtěl slyšet názor váš, jakože jednatelů, majitelů firm, protože možná se nedostali ty e-maily ani přímo na vaši úroveň. A zeptám se takto, nejkolik vy jste prodali velkosti nemocí 3D tiskáren. A zeptám se, kolik vy si myslíte, nebo jaké máte ambice prodat 3D tiskáren za jeden rok v České republice, když budeme hovořit třeba o roku 2016. A prosím, berte v potaz, jestli uvědomují, že český trh pro některé z vás nemusí být tím cílem, ale jde nám o určité geografické ohraničení na 10 milionů lidí. Kolik 3D tiskáren se v roce 2016 dá podle vás jako kvalifikovaných biznismenů v tomto trhu prodat takovémuto publiku? Můžeme zase začít tady panem Šmejckým. Tak já to mám komplikované, protože my asi máme nejširší spektrum tiskáren a více, protože na 3D Expo jsme uvedli Fibra za 13 200 Kč a poslední tiskárna nejdražší, na kterou jsme certifikovali, je 108 milionů. Takže to je obtížné, ale já to řeknu takhle. Pokud budeme hovořit o tom segmentu si těch konzumerských tiskáren, tak my máme na letošní rok plán 250 až 300 kusů. Děkuji. Můžeme přejít Tomášovi? U nás je to podobný, máme i relativně levný stroj, ne tak levný, máme i profistroje řádově za miliony. U nás je počítám, že někdy, když to sečtu a bylo nějakých 250, je reálné číslo za letošek. Pan Řehák vidí do těchto odhadů, trochnete si typnout? Nás především živí zakázku zajítí pro skenování a v podstatě distribuujeme pouze Zortraxy, takže tam jako ty odhady jsou samozřejmě nižší. Typoval bych si třeba 50 kusů. Samozřejmě čím víc tím, ale myslím, že máme držet 3 země, tak zhruba takhle. Josef Průša někde na lobě řekl 50 tisíc, že by prodal, ale to nebylo na Česko. Teď se cítím trošku jako černá ovce, že to bylo macho. Já si myslím, že ten rok 2016 byla v Čechách taková půl až 3 tisíce tiskáren. Děkujeme. Já se zase vrátím na rozumnou úroveň. My máme v portfoliu 3 stroje, které zase pokrývají několik segmentů trhu. Když to sečtu a myslím si, že to je taková realistický odhad, tak si myslím, že 200-250 kusů pro ten český trh je reálný. Ale český trh pro nás není úplně tím největším trhem. My se soustředíme na jiné státy, hlavně v Evropě, takže těch 250 pro Česko. Uh-huh. Teda jenom Česko. Vy prodáváte hodně ve Španělsku, já vím, ale zkuste odhadnout to Česko, prostě my jsme si to vzali jako takovou jednotku, souvztažnou. To je hodně těžko říct, opravdu je skoro 80-90% tiskáren, co jsme prodali, šlo ven. A já si jsem takový optimistický realista, kterou musím říct, že bych 15-20 měsíčně
dalo Československo realizovat. U vaší technologie, která je zcela jiná samozřejmě než celý trh, který jsme tady zmiňovali. Petře, co ty myslíš, kolik se prodá 3D tiskáren v Česku za rok 2016? Myslíš těch našich tiskáren? Ano. Já budu taky v rozumných číslech, že rozhodně nemám ambice převálcovat, tak poprůžu. Odhadnu nějaké desítky kusů za rok, řekněme dvě týdny nebo nějaké takové číslo. To je stovky za rok. Totiž vy jste už těch pana Šmejnického se toho koupili víc odpovědněji, než já jsem položil tu otázku. Já jsem se totiž Já letuju si neřekl 251. Ne, pořádku. Já jsem se totiž dotazoval, já jsem vás pak radši nezastavil, jste se tak hezky začali projevovat, kolik se celkově prodá na českém trhu, ne kolik vy prodáte. Protože v tomto případě vy jste se úplně odkopali sami za sebe. To možná není nic o ničem, vy jste určitě neřekli to číslo, kdyby to vadilo, ale mým odhadem teda, když to tak posčítám, tak dochází k nějakým až 3-4 tisícům tiskáren na český trh, ale předpokládám, že o většinu z nich vy budete bojovat mezi sebou, takže kde může být ten konsenzus? Ještě si dejme jedno rychlé kolečko, kolik reálně, abyste zodpověděli tu moji původní otázku, tiskáren celý český trh může vstřebat, nemyslím vašich, ale všech za jeden rok. 2343. To může být typovací soutěž, já tady vstřebám právě. Já jsem víc ambiciozní, protože do toho soutěž vypadá je spray, nefrapy, který si spousta lidí ne, že kupuje, ale i smontuje doma, takže to reálné číslo je podle mě někdy, to můžu si říct, někdy 3,5 až 4 tisíce. Jo. Do toho zatím počítám i profistroje a tak dále. Já to asi nebudu moc komplikovat, a tam odhadbe hodně podobně. Já si myslím, že to není jenom tak jednoduchý jako se čistě, co jsme se tady řekli my, protože je tady spousta tiskáren, kde v životě nepotkáte člověka, co je prodá, když se to díváte třeba na, jak jste zmiňoval, moje klony, tak na Elbapě a na AliExpressu je prostě 2000 prodejců jako klonů plus i třech, kteří se pohybují od nějakých 7000, jo, tak to úplně jako nejvíc jako odpad v krabaci až po třeba 13 000. Tak to jsou, můžou být další stovky měsíčně, co se sem hodně naimportujou, takže ten odhad je hodně podobný, jakoby, když vezmu oficiálně, tak to, co tady říkali pánové, si myslím, že docela sedí, ale taky to může být klidně o 2-3 tisíce víc a nikdo z nás se to nikdy nedozví, protože ty čeho se to z Číny importuje jako dárky a není to dohledatelný. Já takhle tohle to můžu posoudit jenom, protože se nám občas pozve někdo doma klon a řešíme to spolu, jakože že se to dožaduje jako nějaký podpor, tak my se tam že to ke klonu nejde, ale aspoň máme takhle ten feedback, že to odhadovat je strašně složitý. Já jsem pan Michal z poslední, máte asi podobný názor? Ono je tady ještě jedna velká otázka, co je vlastně všechno 3D tiskárna. Že hodně často se lidi ptají, jestli 3D tiskárna tiskou třeba jídlo. A jim říkám, jděte se podívat na prosek kamelu, to má ambiců. Samozřejmě tyhle ty, pokud toho začítíte úplně všechno, může to být i mašina, která tiskne silnici. Neho, můžeme prosím tady intenci toho, co my chápeme 3D. Samozřejmě, myslím si, že ty čísla, které tady padly, ten český trh odpovídá, že se budeme pohybovat ve vyšších jednotkách 100 kusů, což si myslím, že ten limit bude 2 000. Myslím si, že to překročilo. Tak není skutečně moc dobré. Na poslední to nebudeme trápit, to bude asi podobné a vypočal vám čas, nicméně já dodám. Já jsem z vás tady nechtěl určitě tahat rozumy, ale situace je taková, že někteří z vás, ale i různí další, někteří tu učení nejsou lidi, co se plánují, vstupují na český trh se 3D tiskem a na mě jako mediálně exponovanou osobu se obracejí, abych jim řekl, jak velký je český trh se 3D tiskem. U některých mě to zarazilo poté, když si vidíte, že oni už dávno mají vybudovanou továrnu, už dávno vyrábějí tiskárny a vlastně nikdy nezjistili, jak velký trh budou oslovovat. Čili vy všichni to vidíte, podle mého názoru, velmi realisticky. Považoval jsem za zajímavé, že si to i mezi sebou takto jakoby řeknete, co si budete rozdělovat ty koláče tady. A každý jeden vedle druhýho máte zajímavou nabídku. Já si myslím, že v určitých částech toho kolbiště samozřejmě soupeříte, ale zároveň se vám daří tak nějak jako sedíte se vyprofilovat každý, byť trošku, ale každý trošičku jinak. Takže vám všem držím palce.
Vám děkuji, že jste poslouchali tuto diskusi. Je na vás, abyste nám a tomuto trhu přinášeli jenom kvalitní řešení, výbornou technickou podporu. A zase to řeknu jediné, ale to tady zaznělo od pana Šokýho, prostě lidem tady chybí 3D vzdělání. Já sám tady na tom trhu působím už asi 15 let, snažíme se lidi ve 3D vzdělávat. Možná je taky na místě, abyste se vy snažili jenom ten 3D tisk, ale i to 3D vzdělání, i myslím třeba jako vlastně softwarové a tak dále. Já bych trošku zneužil vaší otázky. Já bych se dostal do stavu, tak tu vaši knižku základy 3D tisku, co dávám za dobu. No. Tak já myslím, že mě zrovna třeba edukuje. Já neříkám, že needukuje, ale na rovinu Josefe to bylo kolik 6 stránek, jaké si je tady obecné informace. Já mám na mysli opravdu udělat školení na software v kontextu 3D tisku. Tak. Čili já vám děkuji za to, že jste byli odvážní a přišli. Pokud je potřeba něco mě za to vrátit, že jsem vás tam tak vítal, tak prosím si to se mnou vyřiďte následně, jakmile vylosujeme vítěze dnešní soutěže o 3D tiskárnu. Teď následují ale ještě dvě přednášky. Máme tady Josefa Dolečka. Takže pane Dolečku, guru na materiály, s vámi se rozloučím, všem vám děkuji.